Takový barelí tady. Ale spíš to asi má Konec, co? Je to pod plechem. Tak třeba s tím plechem taky něco je. No to je to nad námi, ne tam to. Je pravda. Už to mám dost, Já taky, on. To někam do klidu. Tady jsem si jistý. Dva nejsou taky. To jo. A whisky. Myslím, že to prázdný, vole. Hej, to je takových lahví, vole. Co víš, že to bylo? Štok brandy, vole. Jo? Plzeň. Ha. Západočeské lihovárny. Cena 41 korun. Piča, to byl tak levný kdysi, vole. Není ani možný, co? Takže to bylo asi tak sudet, ne? Podle všeho. Asi jo? No, možná teď tady chlastáme takový močky. Hej, a koukni, 41 korun a oni to